My všichni jsme věděli, do čeho jdeme a šli jsme do toho i s tímto rizikem dobrovolně. Když odjedete, zrušíme celý proces. Tohle tady přece nemůže parkovat. Tak mi zopakuj, co máš dělat? Přemýšlet, hovno! Máš dělat hovno! Nemohli byste mi taky říkat, vole? Pojďme požadovat, aby prostě dodržovali svoje vlastní zákony. Co si to tam píšete? Proč zrovna já? Je to příležitost konečně něco udělat. Porušujete zákony. Já jsem ale nic nepchovat. Potřebujeme dostat chartu na západ. Nemůžete přece takhle bezdůvodně. Chceš taky dostat? Ale já nechci protestovat. Já chci dělat divadlo. Olko! Chci vám to spočítat všechno. Simulant. Nikomu jsem tím neublížil. Nikomu. Ani sobě? Na svědomí je nejzajímavější, že ho nosíme stále sebou. Mohl bych mluvit se svou ženou?